Nazdar všichni, tady je opět Honkslayer a to po neskutečně dlouhé době u dalšího netradičního plánovaného videa, který nese název Orea Hotel Vlog. Je to úplně můj první vlog, takže budu rád, když mi dáte like a odběr se zvonečkem, ať máme tady víc diváků. Takže tak a my jdeme na to. Takže tak, jsme před Orea hotelem Resort 9 skal a parkoviště tady vypadá docela jakože pěkně. A tady ty kameny mě připomínaly trošku Stonehenge. A teďka se ocitáme před vchodem, do kterého vejdem. A pak máme tady hlavní vestibul v Orea hotelu. Nazdar všichni, už jsme tady v Orea hotelu, konkrétně 9 skal na Vysočině a jsme v pokoji. A teďka si právě tady na téhle televizi právě půjdu vyhledat svůj vlastní kanál. Takže jdeme zadávat hon k... Je to pomalý, no. A chvíle napití. Tada! Toto jsou moje videa, vážení dámy a pánové. Doufám, že má videa rádi sledujete a rádi se na ně díváte. Ale je jedno, jestli to tak nebude. Je to fuk. Takže vidíte tady všechny videa. Jo? I shortsy. Tohle je můj poslední shorts, takže tak. Takže tak, nacházíme se právě teďka v bufetu 9 skal, ve kterém si můžete dát úplně cokoliv a je to tady all you can eat. Atmosféra příjemná, světla taky a my jdeme dál. Nazdar všichni, tady je opět Honkslayer a dneska se v tomhle videu pojedeme projet do 3. podlaží. Tady se nám otevře výtah. Brosky, že to zkouší, že? Takže tady je to taky nejlepší, jo, vidíte sami. Ano, tamhle jsou chodby. Vidíte, ještě vám to zoomnu. Aha. Jede to přímo do toho prvního podlaží. Já tady ještě zmáčknu čudlík a vrátíme se dolů, jo. Takže tak. A jedeme do prvního podlaží. A schválně kolik minut to bude trvat. Teda ne minut, ale vteřin. Takže tak, nacházíme se v dětském koutku, semka mohou malí děti a jejich rodiče a každý si to tady může s nima užít, takže tak, jdeme na... Takže tak, dámy a pánové, nacházíme se v této krásné, moderní Orea Hotel koupelně, která se mně velice líbí. Dokonce tady máme i kondicionér pro ženy, jo, šampon a sprchový gel. A máme tady dokonce sprchu, která je celá takhle černá, kovová se silikonem. Toto je silikon, aby bylo jasno, a toto je kov, jo. A mně se líbí, že je to takový trošku prostorný, že prostě si to tady ten člověk využije, ten prostor. Že si ho užije prostě, no. Něco takového máme i doma, akorát, že to není od značky Grohe, že když dáte třeba nahoru, tak poteče voda odsaď, a když dáte dolů, tak naopak poteče tady odsaď, jo, tady. Ale my to máme doma na sprchu bez tohle tlačítka. Kdežto my s tlačítkem máme jenom tohle. Jenom termostat. Takže tak. A doufám, že to není moc ozvěna, ale i kdyby byla, tak se za to omlouvám, nevadí. Jo, to je normálně záchod, nic luxusního a moderního. Normální moderní záchod. Tak jsem se spletl s tím luxusním a moderním. Je to takovej modernější záchod, no, co si budem.
A hlavně máme tady tupení, který si za mě myslím, že úplně moc nefunguje, ale předstírejme, že funguje. Jo? Předstírejme, že prostě funguje. Jo. Takže tak. A my jdeme do další místnosti. A to lusknutím prstu. Nebudu to dělat vždycky, takže tak ces. Takže tak, dámy a pánové, nacházíme se v teen zóně. V zóně, kde si můžete zahrát na jakýchkoliv zařízení. Jako třeba tady počítač, sám jsem ji zkoušel, sice trošku blbly s tím zvukem. Je to dobrý. Klávesnice je stejná jako doma a počítače tu mají pěkný. Mají tu pěkný casey, dokonce si tady můžete sednout. A zrovna tady hraju Playseat. Kdo nevíte, co to je Playseat, tak Playseat je totiž takovej setup na simulátory závodící. Takže chápem se, ne? Ale abych to neobkecával, tak se teďka pomocí lusknutí prstu přesuneme na Gran Turismo. Takže už jsme tady u Gran Turisma a máme tady na výběr mapu světa nebo hudební rally. Já vyberu mapu světa, jo? A nevím, co teďka mám stisknout, ale asi určitě stisknu garáž, protože tam budou nějaký auta, jo? OK. Počkejte, já si vyberu auták, jo? Hnedka se vrátím. Takže už jsme tady u toho, jo? A my právě teďka jdeme závodit. Doufám, že mi mobil nespadne. Když tak se omlouvám za to, že to je takhle nakloněný, ale neměl jsem jinou možnost. Mohl jsem samozřejmě zbalit stativ. A teďka jdeme závodit. Tak. Rozradíme to. Brzda. Se spíš bojím o to, jestli mi nespadne. No nic, nevadí. Takový trošku fail. Ale jo, dá se, podvolilo se to. Hlavně když se namyslí na telefon, že jo? Ale vypadá to, že nespadne, hele. No nic. Takže už jedeme, jsme zpátky na trati. Teďka bych chtěl nějaký jiný person view. Ne. A, takhle. Takhle. Nic. Dostali jste se až na konec tohoto super duper videa, dámy a pánové? Tak já se vás ptám, líbilo se vám tohleto dnešní super duper video z Orea hotelu? Jo? Tak jestliže chcete víc takových těchto videí, tak byste tady možná mohli zanechat lajčík a odběr se zvonečkem, ať se máte na co těšit. A mimochodem, jako vždycky na rozloučenou, vidíme se na livestreamu či u dalšího takového dlouhého videa.